Pochází ze staré herecké rodiny Rodenů. Vystudoval konzervatoř Jaroslava Ježka. Spolu se svým bratrem Karlem Rodnem hraje v divadle komedie. Objevil se v několika menších rolích jako Např, ve filmu Oběti a vrazi, Kytice a sklapni a Zastřel mě. Ale známějším se stal až díky filmu Bobule a televiznímu seriálu Letiště, kde hrál ředitele letecké společnosti.